Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu přestavby, hele, si ty minisérie týmu, co postupují do Premier League. My jsme tady Leicester, my jsme tady Ipswich a dneska tady máme posledního postupujícího, a to je Southampton, který se vrací hnedka zpátky do Premier League nahoru. My tady máme tenhle ten tým, který teda vůbec popravdě nevypadá ty blázne silně, ale jakože fakt vůbec. Jsou tady zajímavý hráči jako Harwood Bellis, kterého budu chtít podepsat na permanentní deal, a Edozie, což je tam ten frér na levém křídle, nevím, jestli to čte Edozie nebo Edozie, nevím to, ale ten frér je dobrý a chtěl bych, aby to tady na něm potom samozřejmě stálo. Je tady i Walker Peters, kterého můžete na pravým beku. Můžete ho znát, hoši, z naší legendární Leicester série, kde jsem ho hrával. O co hoši půjde? Samozřejmě začínáme v druhé lize, takže jako bychom na začátku tyhle ty sezony, která se momentálně teďka odehrála, a stalo se tak, protože samozřejmě Real a Dortmund finále je za náma, Real vyhrává 2-0, já to teďka točím hnedka potom a ještě dneska to vlastně jakoby vychází. Takže crazy, hoď tam určitě lajčík, hoď tam odběr, pokud tady nemáš, hoši. Klasicky nějaký 150 lajků by se tam klidně mohli našvikat. A odběr, kdo nemá, protože jsou tady nějací noví lidi, co koukej na videa a stále nemáme odběr, tak ho tam prosím tě dej a zachraň tím koťátko, je to tak. Naším úkolem už samozřejmě bude nějakým způsobem to přeskládat, 2 až 3 přestupové bombičky, vždycky na jedno přestupové okno, to bude nejlepší, co budeme moct udělat samozřejmě. Mám tady ale vymyšlenou jednu zápletku, jako vždycky, aby to bylo trošičku zajímavý. Máme tady Sancha, který včera nedokázal vyhrát, nebo jakoby dneska v noci, nedokázal vyhrát finále Ligy mistrů s Dortmundem proti Realu Madrid, prostě to nešlo. A on je na hostovačce, samozřejmě z United do Dortmundu, mluví se o tom, že by tam asi měli jít na permanentní deal, ale to nikdy nevíme. Já tady mám uzavřenou klauzuli, hoši, v této přestavbě, že do té doby, prostě než postoupíme do Premier League, tak on bude hrát kde chce, ale až my postoupíme do Premier League, tak se k nám připojí, hoši, a bude hlavní osoba této přestavby. Aby to bylo jako trošičku zajímavý, tam mu restartneme kariéru, dokáže to přestavit potom hrát někde ve středu hřiště, s tím, že tady bude Edozie dál jet bomby, uvidíme, jak bude hrát Brooks, no jdem si hoši celkově ukázat vlastně, jak to bude fungovat. Na přestupu je 45 mega, což je jeden z největších budgetů v druhé lize, takže se s tím dá něco udělat. Rafa Benitez je náš coach, hoši, pro dnešní představu, můžete se pozdravit, dal jsem ho semka z důvodu, že mi to přijde jako docela dobrý nápad. A taky to zapomněl říct, že Bazunu má mega dobrý potenciál a je to jeden z těch lepších Route to Glory golmanů, který ho můžeš mít, takže jsem zvědavý, jak rychle nahoru půjde. No, ale abych jenom nekecal, hoši. Takže Sancho, který tady čeká do ty doby, než přijdeme do Premier League, tak nás potom automaticky joine za nějakou určitou částku, to se potom dozvíme, ale Sancho prostě v nějakým daným okamžiku tady v této přestavbě bude. Jestli to bude hnedka po první sezóně, já nemám tušení, doufám, že se mi podaří postoupit, ale teďka 2 přestupové bomby, co já bych chtěl samozřejmě do svého týmu. Oba dva hoši, frajeři, co si prošli Celticem, jeden ale šel do Saudské Arábie, má hromadu playstylu a já musu restartovat kariéru, je Jota, a druhý je Matt O'Reilly. Borec, který dokáže hrát jak defenzivně, tak ofenzivně v záloze a přesně někdo, kdo mi může v ty druhé lize pomoct. 41 mega je přestupovka za něho a Jota je za 13, to znamená, že já se budu soustředit hlavy na tohohle frajera. On dokáže dostat svoje všechny staty přes 80 a my takzvaný chulit staty a byl by fakt jako mega dobrý a někdo, kdo by potom s tím Sančem tam mohl je bomby. Dáme zkusit podepsat. Tak, my zkusíme nabídnout nějakých takhle 38 něco a zkusíme tam hodit, že bychom tam hodili tady tohle toho frajera, když víme, že na levém křídle bude Edozie, zkusíme ho tam takhle hodit, by dávalo celý smysl, s tím pádem zkusíme dát ještě 37, tohle bych si dokázal představit, že je dobrý deal, ok, jsou 42, takže my zkusíme nabídnout 39 bez hráče, by mohlo být docela v pohodě, ne, 39 bez hráče, let's go, je to v pohodě, je to v pohodě, to znamená, že už se domluvíme na smlouvě a borec ze Celticu joine druhej ligovej Southampton, tak to může vypadat trošičku nerealisticky, ale samozřejmě on počítá, že se vrátíme zpátky, věří tomu projektu a je to asi lepší jak Celtic, to si jako můžeme říct na rovinu. Tak je moje 22 furt teprve, kámo, to je fakt jako mega mladý frér, fakt mega mladý, doporučuji vyskočit až do kariéry, doporučuju. Tak, signing bonus 370 tisíc, 25 zápasů odehne, dostane milion, víš co, hele, pojď bráško, pojď. Zasloužíš si ty prachy, nebo ne, to uvidíme. 100% je to první a jediný přestup v první sezóně a teďka je naším úkolem 100% hoši postoupit, potom by nás joinul Sancho a budeme útočit na toho Jotu a uvidíme taky samozřejmě, co budeme muset vylepšit dál. Matt O'Reilly, první přestup 39 milionů, je to jako mega částka, ale myslím si, že se to vyplatí. Nechtěl jsem tady dělat nějaký 3 prostě malinkatý přestupy, když vidíme, jak ten střed zálohy je takový jako slabší v vozovkách, mezi tím, co zbytek je docela v pohodě. Tak, O'Reilly, a já ho můžu trošičku posunout i takhle nahoru, to můžu udělat i sám Strongem, aby to bylo takový jakože lepší. Uvidíme už, jakým to způsobem to půjde. Harwood Bellis, já bych chtěl potom podepsat další sezónu, nepotřebuji uplatit hnedka tu jeho hostovačku, samozřejmě nepotřebuji, prostě ne. A s ostatníma hráčema na hostování nejsem super jistý. Uvidíme na konci sezóny, kdo jaký bude mít to a potom bychom ho už tak zařadili do sestavy, ale s tím, že Harwood Bellis
z Manchester City a mám pocit, že se mluví o tom, že oni ho podepíšou na permanentní deal, nebo už možná podepsali, tu informaci úplně nemám. Tak by bylo fajn ho tady určitě držet, takže Harwood Bellis je někdo, kdo by 100% měl podepsat potom kontrakt do druhé sezóny a normálně s námi pokračovat. Nejspíš se ho přestavbu, pokud ho nikdo nekoupí, to je jasný. Pošlete si něco dobrého k jídlu, něco dobrého k pití, my jdeme simulovat první sezónu, jdeme se podívat, jestli jsme schopni postoupit a získat jak Sancha, tak Harwooda Bellise a vlastně rozjet to nějakým způsobem. Samozřejmě je to takový napůl realistický, nebo je to úplně, že budu dělat realistický přestupy ve všem, co by to byla trošičku zábava i pro ostatní, protože realistické přestavy bylo docela dost, ale nemusí to, jak říkám, klasicky skončit tím, že vyhráme Ligu mistrů, protože je to Southampton a ten Ligu mistrů přece jenom asi moc nevyhraje. Proto já se pokusím dostat do nějakých evropských pohárů, možná třeba vyhrát Evropskou ligu, nebo se dostat do top 4 v Premier League, vyhrát FA Cupy, nějaké takové věci, nějakých 5 až 7 sezónek, klasický standard a vlastně uvidíme, jak to půjde. Hoši. Doufám, že to budete užívat a doufám, že tam máte už ten like. Jdeme na to, hoši, let's go. Konec první sezóny, hoši, a myslím, že je trošičku jako očekávání, jdeme rovnou z první dvojky, teda nám ještě utekl Leicester o 10 bodů a to se nás dělat, my potom máme 10 bodů náskud na třetím, druhý flag, já jsem s tím v pohodě, dobrý, mohla to být jako vyfuzovka první trofej a vítězství Championship, nestalo se, postup do Premier League mi stačí, dali jsme 102 gólů, což je nejvíc ze všech klubů, je to o jeden víc jak Leicester, to znamená, že nám to asi očividně fungovalo, což mám mega radost. Samozřejmě klasicky, že jsem zapomněl dodat jednu věc, a to, že podle výkonu hráčů v sezóně nějakým způsobem budu upravovat jejich potenciál. Není to nikdy o moc, je to třeba o jeden, dva, maximálně tři, podle toho, jakou měli sezónu, protože jak kdyby já jdu do dalšího ročníku, tak to je, jak kdyby vlastně vyšla nová FIFA, proto já měním trošičku jakoby potenciál, protože takhle by to bylo i do nové FIFA, že by Borec za dobrou sezónu dostal, chápeš, nějaký boost. A nebo taky downgrade, to se taky může stát samozřejmě. Potom Ipswich, Joši, který postoupil vlastně z druhého místa do opravy až na 15. fleku, a to nám ukazuje, že ten run, co dali do opravy, je fakt jako mega drsnej a jsem zvědavý, kdo se k nám připojí, jestli Leeds, Hull City, Norwich nebo Middlesbrough. Já osobně bych typoval Leeds a docela bych jim to i přál klukům ušatým. Teď vidíte, že náš squad, že hráči šli někteří mega nahoru, ale taky jsou někteří mega jakoby nasraní trošičku. 22 gólů Matt O'Reilly, hoši, to si se mi děláš srandu. 82 rating dal 22, 9 z pozice záložníka, Armstrong 21, 5, Brooks, který na ostování 12, 4 a Stewart 12, 0. Ve FA Cupu je ve finále hoši Fulham proti Asomville, což je trošičku jako, trošičku mega, nevím, vyberte si sami, překvapivý, pro mě je docela dost. V lize mistrů ve finále Paris a Real, který to doopravdy i vyhrál, že to dává docela smysl, hoši v evropské lize je Sporting proti Bayernu, nevím, co tam dělá sakra Bayern, a v konferenci je Fenerbahce a klub Brugy. Fenerbahce, Mourinho už kouzlí. Ošivně do druhé sezóny, Sancho přijde, jeho klauzule je uplatněna, automaticky začne restartovat svoji kariéru. Žádné vrátí se do United, rovnou z Dortmundu vlítne k nám do týmu a snapadem bomby, hoši. Let's go do druhé sezóny. Jsme v druhé sezóně, hoši, oficiálně Premier League. Už můžete vidět na pravé straně mistra Sancha, který se dostavil, hoši, po zdravotní prohlídce a je tady oficiálně u nás. Je podepsán Harwood Bellis. Oficiálně částky nejsou veřejné, hoši, bychom se museli podívat do účetnictví. Bela Kočap to a Harwood Bellis, to bude stoperská dvojice Bazunu nadále v brance. Zůstává Kyle Walker-Peters napravo, zůstává levej back, tam se ještě bude muset samozřejmě trošičku pobavit, ale Edozí, Armstrong, Sancho je útočná trojka, hoši, něco jako byl Neymar, Messi, Suarez, tak tohle je nová troječka a máme tady i mistra O'Reillyho, který jede totální bomby. Přemýšlel jsem, že bych mu dal nějaký playstyle plus, ale já úplně nevím, v čem vynikal celou tu sezonu a dával hodně gólů, takže možná na konci tyhle sezony by mohl dostat tu finesu na zlatou. Jinak, ten tým potřebuje trošičku vylepší, dostali jsme samozřejmě nějaký peňážky. Vidíte, že máme tady krásnou hoši Premier League a naším cílem samozřejmě se udržet. Co by se pro nás hoši chtělo, je prostě jenom nesestoupit a čtvrtfinále v Carabao Cupu a v FA Cupu urvat nějaký asi osmifinále, prostě já to chcou oni, já si dokážu představit, že vypadu v prvním kole upřímně. No, máme 92 mega na přestupy a já jsem do transfer listu hodil nějaký další hráče, který bych potřeboval. Samozřejmě, je tady ten Jota, pomaličko jistě od něho začínám upouštět, ale nechávám si ho tady furt. Je tam ten Edozí a i když jako Jota má lepší rating, tak je to forer, který se s náma může táhnout celou přestavbu, když je tady z tohohle týmu hnedka ze startu, což je pro mě teďka asi priorita, takže Jotu tak hodíme pryč a na druhé straně je Sancho. Uvidíme, jak Sancho bude hrát. Na první straně má 4 star slabší nohu, tak snad mu to půjde. Ale Mateo Prati je někdo, kdo by měl přijít jako defenzivní záložník, hoši, k našemu O'Reillymu. Je to někdo, kdo z italské ligy by mohl udělat dobrý kariérní posun z Cagliari do Southamptonu, což je mega dobrý. Hrál pod Ranieri, moši, který teďka samozřejmě dal retirement, ale takže dobrý bude. A Zinchenko je někdo, koho znáte, někdo, kdo moc nedostává v Arsenalu teďka příležitosti v této hře, protože je tam Timberos, takže by mohl zkušit
zkušený frér, co se Hoši normálně děje, Hoši, jo, žádný, že to není realistický, to se normálně děje, že zkušený frér jde pomoct těmhle těm v fozovkách slabším týmu, jo, viděli jsme to teďka v Lutonu a tak dále, nebo v Brightonu, tady by se to prostě tyhle ty dva fréři hodili, 35 mega Hoši a 21, mělo by to vít, začneme tím Pratym, Mateo Praty, by the way, úplná premiéra Hoši tohohle hráče, protože nikdy jsme ho ještě v žádném rebuildu neměli, tak pošleme tam 21 kousku, 21 melounů přímo do Itálie, Mateo Praty, tak, role bude hlavní, ještě 20 let, tak ty seš ta budoucnost tohohle klubu, na který se to má celý stavět, jeden ze základních stavebních kamenů přichází na začátku druhé sezóny a to jsou vždycky ty nejvíc klíčoví hráči po celou dobu, samozřejmě ten Sancho nám tam v útoku bude dost pomáhat, ale tyhle ti hráči, jako přesně tady Praty, jsou ti nejdůležitější, protože ti hráči, co přijdou v první, v druhý, až ve třetí sezóně, vlastně jsou ten základní stavební kámen, díky kterému kvete ten klub a oni společně s tím klubem taky rostou a zvětšuje se jim potenciál a rating. A to my teďka potřebujeme. A ještě tomu, když je to Praty, kterého jsme tady nikdy neměli, tak o to hezčí to je, že si ho vyzkoušíme, jakým způsobem mu to bude šlapat. Já doufám, že dobrý. Tak ho teďka vezmeme a tady byl samozřejmě jako Charles proti, na kterého já nemůžu najet, by the way. Jo, nemůžu najet na něho, kámo. Dobrý, už jsem na něho mohl najet. Dáme tam takhle Pratyho, tady bude takhle hova O'Hara, který můžu dát možná víc takhle toho teda a Urailo takhle dolů. Mr. O'Hara dál bude hrát, i když já nejsem úplně moc spokojený, ale střed zálohy dál řešit nebudeme, bude to muset vystačit takhle a ještě hoši ten levej back, ne že by tady Mr. Sadler, Adam Sandler hoši byl bad, to určitě ne, ale Zinchenko je někdo, kdo 100% ten klub jako posune za 35 milionů, to je skoro nic. Borec prošel Cityčkem, Arsenálem, kde byl předtím nevím, ale vím, že jako má nějaký Premier League tituly, má zkušenosti jak z evropských pohárů, tak prostě z vyhrávání trofejí a to je pro mě důležitý. 36 milionů, 40 si říkají, protože oni vyjou, máme ty prašule, kámo. Oni to vyjou, že pod postupu to myslíme vážně. Tak, Zinchenko už nabídneme smlouvu a máme novýho levýho beka v našem klubu, což je mega fajn. Zatím to jde jak po másle. Já doufám, že jenom rychle nehaučím zpátka, nesestoupím, ale neměl bych. Neměl bych hoši smlouva na 4 roky, to je do jeho 31. To asi potom bude taky, to asi taky bude maximum, co z něho vytěžíme. S platem chce jít dolů, signing bonusem se 50 a za 10 čistý kont milion. Pojď, je to jediný poslední přestup, který děláme. Do dalšího se vrtat nebude. Je tady, že oficiálně mění působiště a jde hrát Mr. Zinchenko za nás. Borec doufá, že nebude hrát moc Counter-Strike, že samozřejmě, kdyby to nevěděl, tak Borec má normálně svůj jako e-sportový tým a občas tam zaskočili, že neměli hráče a docela mu to tam střílelo prej. Já jsem to nějaký shortíky, takže určitě sledujte i můj Instagram, oši, kam já dávám pravidelně fotbalové informace a je to takový jako další druh kontentu, který mě baví, ale ten krátkoformátovej, který se právě hodí na různý Instagram Reelsy a občas samozřejmě dávám i shorty. Ale myslím si, že tenhle ten tým je připravený absolvovat hoši svoji první štaci tady v této sérii v Premier League. Tým je kvalitní. Jsou tady hráči, kteří samozřejmě normálně Premier League hráli, to je třeba Kyle Walker-Peters, Harwood Bellis, který byl v Leicesteru, tak je teďka u konkurence v Leicesteru, pardon, Manchester City. A Zinchenko, zkušenosti, Edozi, budoucnost, Armstrong, kapitán a Sancho se pokouší restartovat svou kariéru. Ne, že by uměl špatnou, ale samozřejmě Dortmund nezaplatil, samozřejmě tyhle ty naši našem světě, v tomto našem světě, dopravdy asi podepíšou, ale v našem světě ho Dortmund nezaplatil, on se nechtěl vrátit Ten Hagovi, radši šel k nám do Southamptonu a my jdeme už na druhou sezónu. Pošleme tam simulaci, doufáme, že to vlastně vyjde všechno pozitivně, že nesestoupíme, možná urveme i nějaký třeba dobrý umístění v těch pohárech, získáme nějaký prachy a půjdeme do dalších sezon s tím, že můžeme ten tým vylepšovat a nějakým způsobem dál stavět. Držte mi palce, to dopadne co nejlíp a hlavně bych nechtěl sestoupit. Zatím se to nestalo ani jednou z těle těch týmu, co postoupili, jsme nikdy nesestoupili zpátky, ale může to být trošičku challenge a vlastně těžký. Hoši, konec druhé sezóny a to, že by se stoupilo Burnley a Norwich, by lidi čekali. Ale že se stoupí Aston Villa, no ty blázne. Samozřejmě to mega close, můžete vidět, že to je 42 bodů k desátému místu a sestup byl 38. Tady fakt jako reálně devátý Newcastle byl jako taky blízko sestupu, to je crazy. My jsme se teda udrželi, hoši, udrželi jsme se společně s Leicesterem, který byl desátý teda, ale říkám jenom, je to o pár bodů. Samozřejmě něco nám chybí, ale to, že jsme se udrželi, je pro mě nejdůležitější. Tým je trošičku, hele, někteří jsou rozhádaní, jinak já si myslím, že celkově je to v pohodě. Armstrong 17-3, O'Reilly 11-7, moc se nezlepšit tuto sezonu, no, tak taky z takový pozice jsme něčemu divit. Edozi se zlepšil, ten má 9-2 a Sancho 7-6. OK, Sancho, let's go, ale to, že mladý Edozi dal lepší výsledky jak ty, to je trošičku divný. Je to budoucnost, Sancho odehrál 27 zápasů. Já myslím, že tam totiž nějak asi střídají, kámo. Ale to je v pohodě. Sancho skvělá sezóna, hoši, jdeme se pojet ještě na poháry. V FA Cupu je ve finále Tottenham proti Bournemouthu a my jsme skončili, kde jsme skončili, to mě zajímá. My jsme skončili
My jsme skočili proti Barnsley, kámo. Carabao Cup je finále Tottenham a Liverpool a tady jsme schválně skončili kde? Proti Brentfordu na penalty, bože můj. Super pohár hoši, Real Madrid a Bayern, Real vyhrává 2-1, že Real vyhrál ligu mistrů, stejně jako opravdy a Bayern vyhrál Evropskou ligu. V lize mistrů letos je ve finále Inter a Cityčko, ojojoj, po dvou letech odveta. Tak se dozvíme další sezónu, kdo to samozřejmě vyhrál, tak to je mega zajímavý hoši, vrátí to Inter a Cityčko nebo ne. Lipsko porazilo Porto ve finále Evropské ligy a ve finále konferenční ligy se potkal Alkmaar a francouzský Nice. Minulou třetí sezóně hoši hromadě hráčům tam končily ty kontrakty a různé další změny, hodně lidí odchází. Kyle Walker Peters podepsal kontrakt na další 3 roky, útočník Amsterdam podepsal nový kontrakt, jinak pokračuje dál, budeme dělat asi tentokrát 3 přestupy, budeme mít trošičku víc peněz, protože samozřejmě hodně hráčů fakt odejde. Jako bude tam úplně minimální rezerva, ale já to tak chci, dělám to tak většinou a přivedeme hráče, kteří nás posunou, doufáme, do první desítky hoši. Sezóna číslo 3, jdeme na to. 110 milionů hoši na začátek třetí sezóny. Vidíte, že výrazně hoši se nám to tady změnilo, celkově hráči jsou inačí, nebo tak inačí nejsou, jsou tady furt stejní, ale hromada jich odešla, abych samozřejmě jako neříkal úplnou blbost. Ale co já tady potřebuji teďka řešit? Samozřejmě jsou tady trošičku nedostatky, nechci úplně jako na někoho házet, chápeš, ukazovat prstem, ale ten O'Hara třeba je někdo, kdo to ne, že úplně kazí, to je fakt jako ostrý ode mě, ale je slabý, prostě chápeš, tady Praty, který půjde přes 80. sezónu a je tady O'Reilly, který už má 84 a je to úplně skvělý. Máme útočníka, který je furt je dobrý, ale přece jenom budeme potřebovat nějakého zabijáka. No a si, že máme hromadu peněz a už i a stalo se nám samozřejmě, že z téhle tý naší Premier League vypadla minulý rok Aston Villa, což to se musí hnedka využít. Je to něco, jak když tenkrát sestoupil Leicester a znova u toho je Tielemans, který tenkrát, on sestoupil s Leicesterem a doslova přestoupil do Aston Villy, aby teďka znova sestoupil s Aston Villou a podepsal hoši Southampton za 34 milionů a Jurij Tielemans je první hráč, který místo O'Hary přijde na tři zálohy. Přijde mi to nejvíc, kámo, dobrý, protože prostě já tu Aston Villu teďka můžu trošičku takhle jako pokoupit. Já zkusím nabídnout 32, oni jsou 39, já vím, že půjdu na 35 a budeme v klidu, ne? Hoši, jste v druhý lize? Jste v druhý lize. A nevím, jak moc realisticky by to bylo, ale mám tady samozřejmě dál i Santiago Jiménez, který oni koupili a jsou s ním v druhý lize. A je tady Pau Torres. Jako neříkám, že koupím všechny, budu ale přemýšlet nad tím. Minimálně nad tím budu přemýšlet. 70 milionů za toho útočníka bych klidně dal. Pau Torres, to klidně možná můžeme hodit pryč, protože máme jakoby dobrý stopery. Ale Jiménez a Tielemans, to jsou určitě na mém seznamu hráče vysoko a Tielemans už jenom smlouva a je náš. Je mi trošičku líto, že musel s Leicesterem zažít sestup a potom se vrátit zpátky jakoby do Aston Villy, aby zažil znova sestup, no a šel hrát za nás. Smlouva na 3 roky, už je mu taky 28, hele, nějakých 84 rating by hitnout mohl. To jsou docela velký bonusy, ale tak dáme to, proč ne? Jurij Tielemans už je za 35 milionů z Aston Villy, z druhou ligu v Aston Villy. To je na tomto důležitý, proto on k nám teďka samozřejmě jde. No a za Jiméneze, já bych chtěl zkusit nabídnout prachy, ale chtěl bych to udělat trošičku, že bych jim dal toho našeho útočníka, aby měli někoho do druhé ligy. To znamená, že já můžu vzít Armstronga, vzít takhle nějakých 60 milionů a nabídnout to do druhé ligy, je to ready. Armstrong, já ne, že zase oproti němu, nebo vůči němu, ne oproti, vůči němu je to mega hnusný tah, protože ho pošleme zpátky, ale já bych ho někam prodal, jestli on tam bude ti hrát nebo potom odejde, to už je jeho věc. Já teďka chci Santiago Jiméneze, protože chci bojovat o top 10 a tohle je někdo, kdo mi může pomoct. Takhle, doufám, že to nejsou hráči, co přinášejí smůlu. Přece jenom už jednou sestoupili, kdyby teďka sestoupili se mnou, no to já bych byl trošičku vytočený. Tak, 700 tisíc jako bonus, 100 tisíc jako plat, hoši, trošku jsem mu to tam nabustil. Přece jenom je to frér, který si přišel zahrát Premier League a v první sezóně sestoupil. Já mu budu ukázat, jak se to teprve správně hraje a tohle jsou ještě dva přestupy, které děláme. Chtěl jsem dělat 3, ale když jsem prostě viděl tu Aston Villu, tak jsem toho prostě musel takhle využít. Nešlo jinak, sorry. Máme ho tady, přichází do našeho klubu, zůstává v Anglii, nemusí se nikam stěhovat, ale pro Mexičana skvělý a hlavně to zabiják. A Adam Armstrong, bráško, děkujeme za tvoje služby, bez zabiják. Hoši, ale ten tým vypadá jako mega dobře. Jako chápeme, že obrana mohla být trochu lepší, ale máme zkušenýho Zinčenka, i díky němu se samozřejmě držíme. Máme talentovaného golmana, máme dva stopery, který prostě si vyjou rady z míče.
čem ví, jak mají hrát. Walker Peters samozřejmě moc neroste a ani moc růst nebude. Bohužel to prostě taky nastavený. Tielemans, Praty, O'Reilly, to je střed zálohy, který to by se měli týmy obávat. Jiménez v útoku, zabiják, Edozi, budoucnost. Viděli jste, že byl schopný dát víc gólů asistů než Sancho. Sancho dostal upgrade o jeden potenciál nahoru, takže je schopný se tuhletu sezonu o jedno zlepšit. Doufám, že mu to půjde. Ale Edozi už potenciálem Sancha přerostl, protože za tu minulou sezonu si to zasloužil. Kdyby to teďka bylo špatný, tak ho zase trošičku skrouhneme. Hoši, tuhle tu třetí sezonu jdeme simulovat. Neříkám, že máme šanci na nějaký evropský podek dále, ale top 10 bychom s tímhle týmem klidně dát mohli. Doufáme, že to nebude moc špatný. Stane se to, že hodně hráčů půjde přes 80 rating, takže začneme být fakt jako konkurenceschopní a já doufám v dobrý výsledky, Hoši, a já doufám taky, že se tam dali odběr. Jdeme na třetí sezónu, let's go. Konec třetí sezóny, Hoši, a vidíte, že nejsme nikde vzadu. Sestupuje Leicester, což mě trošičku mrzí, ale očividně nejsou schopni dohromady dát nějaký pořádný tým. My jsme skončili, že v té top 10 jsme devátí, ale furt to ještě na tu topku. Stičko bere titul. Hele, jako dobrý, zlepšujeme se, ale furt to není samozřejmě ono a bude to chtít další změny. V FA Cupu Liverpool s Arsenálem finálko, my jsme skončili s Aston Villou, tak to je paradox, co? A zvěřil Aston Villa, kterou my jsme vykoupili. Ty vole, to je crazy. A v Carabao Cupu je Tottenham proti Arsenálu a my jsme vypadli s Manchesterem City dohromady 6-1. Oj. Super Power vyhrává Inter na penalty 4-3 proti Lipsku, znamená, že Inter porazil Cityčkové finále a vrátil jim tak tu porážku z roku 2023. Wow. V Evropské lize Hoši vyhrává Napoli proti Interu, italský finále, v lize mistrů je Juventus proti Bayernu a v konferenční lize si to proti sobě rozdá Wolfsburg s Villarealem. Náš tým, O'Reilly má 8-8, překročil svoje limity, což už znamená, že víc nepůjde, ale to vůbec nevadí, kámo, mi to 88 rating v týmu je mega dobrý, je to náš kapitán. Vypadá to, že stopeři budou muset jít směrem nahoru a pravej back, jinak zbytek týmu jde nahoru. Edozi už hit to je skoro 80. Jiménez 17-6 v této sezóně, O'Reilly 10-7, Tielemans 8-4, Edozi 8-4 a Sancho 6-10. Sancho překročil na 84 potenciál na 85 rating dokonce. Velice nice a Praty zahrál nádherně. S Tielemansem mám teda jako mega radost, že zahrál a obě dvě posily s Aston Villa se chytly a Jiménez totální bomby. Jdeme do čtvrtý sezóny, Hoši, musíme nakoupit full obranu, bohužel prostě je to potřeba, musíme se zase vyšuknout o trošičku nahoru a protože chceme už teďka do evropské poháru, samozřejmě čtvrtá sezóna na evropské poháry, vysunuli jsme samozřejmě do top desítky. Teďka hitnout Evropu a zahrát si ju a myslím si, že máme úplně nádhernou přestavbu, tak jako napůl realistickou samozřejmě. Ale ty úspěchy samozřejmě, jak říkám, opakuju to vždycky, ale samozřejmě já mám to, že pocit, že lidi jsou naučení, že přestavba musí končit tím, že vyhraješ ligu mistrů, ale taky záleží, za který tým hraješ. Sám jsem to ti asi ligu mistrů moc ty vole nevyhraje, chápeš? Kdyby se dostal do Evropské ligy, tak ten tým slaví ty vole a vidíš to všude, chápeš? Má z toho stejnou radost, jako když Real vyhraje svůj 15. titul v lize mistrů. Tak každý má ty priority a ty standardy trochu jinde. Jdeme už na čtvrtou sezónu, jdeme udělat dobré změny a snad i dobrou sezónu. Let's go! Čtvrtou sezónu rovnou Hoši odšpuntujeme ve velkým stylu. Jsou tady dva hráči, kteří by mohli totálně změnit tým od základu. Je to Giorgio Scalvini, italský stoper, kterého vy můžete samozřejmě znát z Atalanta série, ale tady momentálně v Bayer Leverkusenu a mi to připadá jako docela zajímavý prostě transfer, když on z italské ligy šel do Německa a teďka by vlastně dal ten vytoužený přestup do Premier League. Do klubu, který má vysoké ambice, ale ještě stále není nejlepší. Stejně jako je to Leverkusen v německý, taky má velké ambice a není nejlepší. Akorát samozřejmě tady je mnohem větší konkurence v Anglii a Scalvini by za 57 mega mohl přijít. A potom je tam náhrada Hoši Aaron Hickey, skotský frér, který momentálně hraje za německý Freiburg, s tím, že my tam máme Kyla Walker-Petersa, který ho potřebujeme vyměnit. Začneme s Scalvinim, tohle jsou dva hráči a doufám, že se povede přivést. Myslím si, že je malá šance, že by se to nepovedlo, i když mám nastavený takovýto smlouvu jako na vysokou tu, ale tam si stačí týden počkat a stejně by se k tomu reálně jako dostal. Zkusíme tam nabídnout 58 ze startu, Hoši, Xabi Alonso, by the way, v tomhletom modu má normálně real face, což je skvělý, kámo, skvělý. Ok, Scalvini, Hoši, oficiálně už je skoro na cestě, domluvíme smlouvu, je to. Pane, pojďme to tam poslat, let's go, dáme mu hlavní roli, je mu je teprve 22, Hoši, to je jako pak důležitý si uvědomit, že mu je 22, tady mu acceptneme všechno, co bude chtít. A s platem se drží, signing bonus je necelého půl milionu, to je v pohodě, Hoši. Scalvini oficiálně naším stoperem vedle Harvooda Bellise. Harvood Bellis zůstává, protože mi to tak přijde fair a přijde mi to tak jako, že by to tak mělo být. Má takový to tušení, že to
bude dobrá stoperská dvojice. Tak, Scalvini už přišel ještě do anglického Southamptonu a já se mega těším, co tady předvede. Ale samozřejmě obrana musí být kompletní, to znamená, že musí přijít i Aaron Hickey, protože ten pravej back. Takhle, dostáváme hodně gólů. Dali jsme docela dost a dostáváme hodně gólů a za 37 milionů, dívej se, ta částka si myslím, že úplně v klidu. A další mladý frér, 24 let, kámo. 24 let, dívej se na něho. Tak, zkusíme tam poslat takhle těch. A já zkusím, já to zkusím dělat, že 34, že bych jim toho Petersa už dal, víte takhle? Mi připadá jako mega dobrý nápad, že bychom to zase takhle tradeli. 35 za něho chcou, tak pojďte Hoši. Zase takhle trade, to se mi mega líbí, kamo. Když on už za nás nebude hrát a nepotřebuje ho na střílejce, tak ať aspoň prostě pomůže tomu Freiburku. To je mega fajn. Prostě víš co, celkově ve fotbale by neměly být přestupy za peníze, takhle prostě nákupy, mohl by to být jak finál, kvůli tradovat se mezi sebou a byla by to mnohem větší prdel. Je pravda, že kdyby třeba chtěl tradenout Mbappé, tak bys musel nejspíš volet celý tým jim dát, ale jo. Prostě tak by to bylo. Tak, hlavní role, pane, je to jasný, nová cesta pro tebe, nový hoší dobrodružství pro naši obranu. Hlavně, jak si sednou dohromady, já myslím, že by to mělo být úplně v pohodě, že tady tohleto tak velkou roli nehraje. Acceptujeme to, hoší. Já myslím, že skvělý přestup do čtvrté sezóny. Tohle je to, co by nás do Evropy mohlo poslat. Tak, Hickey je tady, hoší oficiálně, Aaron Hickey z Freiburgu do Southamptonu, Kyle Walker-Peters na 35 milionů. Stalo se to skutečnosti, je to na Dčko, nebo to úplně jasný, nejlepší přestup, ten nám jasný, tam je Zinchenko, nabídka. Ne. Takže, Calvini a Harwood Bellis, Hoši Hickey. Tuhle tu sezónu bude Harwood Bellis hitovat 80, protože má upravený potenciál, aby se dostal nad. A Edo Zík, ten pojede dál bomby pomaličku, jistě kamo. Trošičku tuhle tu sezónu, ne že zaspal, ale Sancho mu trošičku uskočil. A Edo Zík, já bych chtěl hitovat tak 83, byl bych mega rád za tohleto. Doufám, že se to stane. A nějakým způsobem se chceme dostat do Evropy, Hoši. Tenhle ten tým na to má, je to nově poskládaný, fakt to vedeme podle mě dobře. A jsem rád, že jsme tam nechali to Edo Zího, že máme hráče hnedka ze startu, který tady byl, společně s Harwood Bellisem a Bazunu Golmanem, který můžou v tomhle týmu pokračovat s těma novýma příchozíma jménama a nějakým způsobem můžeme fakt se dostat do Evropy, zahrát si tam nějaký dobrý fotbal, potkat nějakého velkého soupeře, dát našim fanouškům to, co se zasloužilo, to je evropský fotbal, ty nejlepší zápasy, protože samozřejmě jsou tady lidi, co fanějí samozřejmě roky a nikdy třeba neviděli Ligu mistrů a teďka třeba by mohli hrát z Real Madrid, kam to je sen pro ty, hlavně děti v městě by to mohlo motivovat, začít hrát fotbal, aby tyhle ty zážitky začaly taky Hoši. No nic, do skecání, jdeme na čtvrtou sezónu simulace a doufám, že to dobře dopadne. Dámy a pánové, to, že jsme na konci čtvrtý sezóny na pátém místě, jenom mluví prostě jasně za to, že ty přestupy, co jsme dělali, dávali smysl. Já jsem vám crazy radost, protože jsme před týmem, jako je Chelsea, Tottenham, Newcastle. Máme tady by the way Aston Villa, která se vrátila zpátky a jenom o jeden jediný bod se zase zachránila. Tam je sakra velký problém. Tam se jako něco dělo. Oni se sice vrátili zpátky, ale je to bída. Cityško bere titul, i když je titul jakoby docela blízko, je to 10 bodů, ok, je to daleko. Ale třeba hele, skočení Manchester United, tomu stačili jeden jediný gól, vidíte to skóre, že jsme byli fakt jako kousíček od ligy mistrů, což je crazy, fakt crazy. My budeme hrát Evropskou ligu až v příští sezóně, což je úplně neuvěřitelný. Tenhle ten squad to tam dotáhl, ten Hickey se zvedl jako kráva. Hej kamo, i Harwood Bellis se zvedl. Očividně Scalvini, Harwood Bellis dost jako boostnuli Hickeyho a ten jede totálně jako bomby. Jiménez má 90 rating, dál už nepůjde. Edo Zima 83, o kterých jsem mluvil. Jiménez taky 34-3, 18-8. 18-18, ne 18-8. 18-18 Riley, Edo Zima 17-4, Sancho 9. 5 a Tielemans 5-3, to je nádhera. Praty 4-7 z pozice defenzivního záložníka, mega dobrý. V FA Cupu je ve finále Leicester proti Cityčku, my jsme byli ve semifinále, ale tak to je mega úspěch, ale ty kokos, zrovna Cityčko. Aj, my jsme byli ve finále proti Leicesteru, to bychom nejspíš zvládli. To je velká škoda. Carabao Cup je Arsenal Newcastle, tam jsme taky byli v semifinále a zase Arsenal, kámo. Těžký soupeři, jej. Super pohár byl Juventus proti Napoli, Napoli to bere Hoši. Liga mistrů je Lipsko proti Leverkusenu, německá dominance, Evropská liga je Atalanta. Získala, kámo, Evropskou ligu. Tak jako doopravdy, ale to, co já nedokážu ve své sérii dokázat, prostě nejde to, nejde mi to Hoši. A v konferenční lize je Monaco a Sevilla. My už jdeme do páté sezóny, jdeme hrát Evropskou ligu a vymyslel jsem takovouhle zase klasicky si nějakou jako blbůstku, co tady potřebuji zasadit do toho. Jdeme do Evropské ligy. Kdyby se nám Hoši podařilo Evropskou ligu vyhrát, anebo bychom skončili v sezóně top 4, tak budeme pokračovat i šestou sezónou, aby jsme si zahráli Ligu mistrů. Pokud ne, tak naším největším úspěchem tady tyhle představě bude Evropská liga v páté sezóně. Takže vlastně je tam ta klauzule na šestou sezónu, pokud urobíme Ligu mistrů, jinak nám určí kontrakt 5 sezón. Adios, čus Hoši, dejte like a jdeme na pátou sezónu.
os. Když jdeme na tu Evropskou ligu, až v páté sezóně, tak já jsem sice říkal, že mega tamto Harvard byli se chci, což já stále chci, ale já tady jsem našel Bremera, který hraje ve Frankfurtu, stojí pár v úzovkách milionů, má 87 rating a do našich evropských párů by to mohlo znamenat, že by nás mohl posunout pak jako někam nahoru a bude to přesun, který já budu určitě chtít udělat. Vůbec to neznamená, že by Harvard byli Zoši tady končil, vůbec, jemu je teprve furt 25 a furt je naše budoucnost, jenom teďka na jednu sezónku přijde prostě Bremer za těch 80 milionů, protože samozřejmě mu je 30, tak těch sezón taky nemá před sebou tolik, ale je to někdo s tak velkým ratingem, kdo nám jako neuvěřitelně pomůže v Evropě, jako jsem o tom přesvědčený, jsou tam takhle 85, a když už tak aspoň, hele, a bude to jediný přestup, který budeme dělat, i když peněz máme 160 mega a mohli bychom klidně udělat další, tak mně přijde fér, aby si tu Evropu zahrál tým, který se tak jako trošičku vybojoval a prostě tam dáme jenom Bremera jako posilu, jinak zbytek hráčů, ať si to prostě jde zahrát s tím, že si to vybojovali, to mi přijde fér. A jestli jsou schopni zahrát už tu ligu mistrů, top 4, anebo vyhrát Evropskou ligu, my jsme se tam kvalifikovali, tak půjdeme mít klauzuli na šestou sezónu, pokud ne, tak končíme tady. Takže vlastně je to vlastně takový zpestření, protože tohle tady normálně nemýváme, jo, ta klauzula je dobrá, máme to ve smlouvě jako trenér hoší a uvidíme, co se s tím vlastně stane. Tak, Bremer oficiálně je tady a tady samozřejmě vidíte, že tady vůbec už jako v tom klubu kurva nikdo skoro není, hoší, co se to sakra děje. Tak, ale tým je skvělej a kapitán O'Reilly to povede dopředu, já doufám, že úspěšně. Popravdě, moc nedávám šance tomu, že bychom vyhráli Evropskou ligu, ale top 4 šance jakože dávám a doufám, že se to stane, protože dal bych si klidně ještě jednu sezónku v Lize mistrů, proč ne, bylo by to mega úspěch, ale když tak to necháme, tak další. Jdeme simulovat pátou sezónu, držte mi ty palce, ať to tam rozsypeme v té Evropě. No a ono se po nás stejně chce v té Evropské lize hitnout finále. No nic, jdeme na to. Boši, v lize jsme až na šestým fleku, to znamená, že top 4 to není, Liga mistrů nebude, uteklo to o 3 body, bohužel minulý rok o 1, teďka o 3. Cityčko bere titul, Newcastle je před náma, Chelsea je někde vzadu, sestupuje a zase Aston Villa z posledního místa, fakt nevím, co se jim tam stalo, toto je totální disaster, ale máme tady přece nějaký hezký zakončení, je tady finále s Manchester City v FA Cupu, no tak to bude teda extra hard, ale jsme ve finále FA Cupu, a zahrajeme si o tu trofej, třeba to dáme. Carabao Cup je Newcastle proti Tottenhamu, my jsme vypadli někde z Manchester United 4-2, ok? Super pohár vyhrála Atalanta proti Lipsku, gratulace. V lize mistrů ve finále Paris proti Atletiku, hoši Evropská liga Galatasaray, ježíš, my jsme skončili na třetím fleku, jdeme do konferenční. Tak jsem si říkal, že by ještě mohla být další sezona, tím, že se kvalifikujeme do Ligy mistrů přes vítězství v Evropské lize, ale my jsme v konferenčce, tady je ve finále Wolfsburg a Feyenoord. V konferenční lize jsme se potkali ještě prvně s Frankfurtem, v prvním kole jsme vyhráli 5-3, v osmi finále jsme se potkali Trabzonspor 4-3 výhra, ve čtvrtfinále Aberdeen, jak se to čte, 5-1 vítězství, v semifinále, jo, my jsme vyřadili Chelsea, my jsme ve finále proti AC Milan v konferenční lize, tak aspoň nějaký pěkný konec to mít bude. Prvně tady máme finále proti Manchesteru City, hoši, Doku, Haaland, Foden, Alvarez, Nunes, Pedri, Marquinhos, jako přišel dohrát kariéru do Cityčka, co to je? Máme tady hoši simulačku na Wembley, tím pádem prostě je to všechno all in, hele, můžeme zaskočit celý anglický fotbal a porazit tady Cityčko je v finále, quick sim, hoši, dopadne to poměru 2-1 pro ně, O'Reilly dával gól, ale dokud to vystřelil 70. minutě a bohužel první finále prohráváme, ale tak by to asi bylo i doopravdy, Cityčko, porazit Cityčko je v finále FA Cupu by pro nás bylo mega hard. A tak je tady hoši to finále AC Milan. Leo Moukoko Chukwueze. Ty vole, to jsou všechno rychlí blázni. Mají mega dobrý tým, já nechápu, co tady proti ním v té konferenční lize, nebo co tady oni spíš dělají. Ale my máme taky dobrý tým, máme tady one shot, máme šanci to zakončit celou přestavbu vítězstvím v konferenční lize, ale jak moc reálný to je proti AC Milan? Jdem to zjistit, quick sim a dopadne to hoši, prohra na penalty 3-1, Jiménez nedal, Praty nedal, Zinčenko nedal, my jsme byli takhle blízko hoši, takhle blízko a Zinčenko dával gól ze hry a dával gól nějaký Kamel Dane, který tady místo Edoziho, kterýho já jsem ani nehrával, tak to je fakt jako fakt crazy. Hoši, Jiménez 34 gólů, 7 Aček je sice crazy, ale 28 gólů, 23 asistů, O'Reilly. To je jeden z nejlepších individuálních výkonů, který jsem sakra kdy viděl. Hoši, doufám, že vás přestava bavila. Bylo to takový jako napůl realistický, některé přestupy byly jako trošičku přepálený. Samozřejmě díky tomu, že upravuju potenciály podle toho, jak do dobré se dostali hráči na 90 rating. Bohužel se nám nepodařilo vyhrát Premier League, nevyhráli jsme finále FA Cupu a konferenční ligy, ale prostě sám se to by to měl
mega hard. A už jenom to, že by se dostali do finále, by doslova celý město, možná i celá země za Southampton slavili a ti hráči by byli mega rádi. Já doufám, že joineš třeba můj skvělý Discord, který je v popisku, joineš můj Instagram, sociální sítě vlastně jsou všechny v popisku. Kupuj člena, pokud chceš podpořit moji tvorbu a vidíme se samozřejmě příště. Nejlepší je dát odběr a hodit tam ten lajkos a napsat nějaký koment pro algoritmus. Vidíme se příště u dalšího videa, buď kariéra nebo rebuild, něco, co vymyslíme, oši. A mějte se krásně, pijte vodu a ještě se proběhnou, oši. Jo, dobrý, čus, mějte se. Člověku porývám tvojich lidí na meraž, bo tutaj jeden, druhý, třetí to umírá po berách. Zlevej suka, dají dupy, zpravej, říká kolega, ten pojeb kreči story, že už poznal na pera. Nevěře, aféra, žonka chyba zabiera. Nevěře, aféra, impreza.